Dobrý den, já se jmenuji Lucie Nachtigalová a můžete mě zdát z deníku Facebookové matky. Před 10 lety se mi stal takový majstrštyk, že jsem během 20 měsíců porodila 3 děti. Jak se mi to podařilo, to se právě dočtete v těch předchozích knížkách. Každopádně jsem se dostala do situace, kdy jsem vždycky strašně ráda cestovala a najednou jsem doma měla 3 malé harantíky ve věku 3 až 4 let. A co s nimi? Pátrala jsem na trhu, jestli existují nějaké publikace, kde by byly krátké trasy, krátké výlety a také okružní výlety, aby si ty děti z toho výletu přinesly také něco jiného než odřená kolena a třeba salmonelu z párku z rohlíku. No a to jsem se nedopátrala. Takže jsem začala plánovat výlety sama. Výlety krátké, výlety, na kterých jsem dětem sestavovala doplňovačku a říkala jim pohádky a pověsti. A ty děti ty výlety začaly bavit. Začaly bavit taky naše kamarády a tak jsem mi začala psát. Nechala jsem si k ním malovat takové krásné ilustrované mapy od kamarádky Nikoly z Kondrojany. No a nakonec těch výletů je touto dobou už 100. Všechny jsou na našem webu, jsou za úplatu. A my jsme vybrali 15 nejúspěšnějších po celé České republice a dali jsme je do této krásné knížky. V té knížce jsou výlety na každý měsíc jeden plus 3 bonusové a opravdu jsou otestované desítkami rodičů a dětí. Nezaberu vám víc než jednu dopoledne. Jsou tam praktické rady, kde se najíte, jak si pohrát. Prostě ty děti to baví a bavit doufám bude. Tahle ta knížka stojí kolem 200 korun. Pokud si chcete stáhnout jednotlivě ty výlety u mě na webu, tak zaplatíte 100 korun. To znamená, že tahle knížka se vám určitě vyplatí. Já doufám, že vás budou bavit a že se možná někdy na těch trasách společně uvidíme. Výletům zdar!